Zdravím, toto je návod, jak přetáhnout nějaké drátky nebo pičoviny z motorového postavu do kabiny. Točím to jenom kvůli tomu, že jsem nikdy na YouTube nenašel nic a musel jsem to zjišťovat přes někoho jiného. Takže 1.9 TDI, jednička oktávka má hned, jak se podíváte, tak vidíte tu díru, hned tady je díra, hned za vzduchovým filtrem, tak je tady díra a tam je normálně zaslepka gumová a já jsem si ji už tady tím drátem vymrdal a já když to přetáhnu tady, doufám, že tam sletila tam. No, každopádně, jak se podíváme do interiéru, tak končí to a někde no prostě vám tady někde vyjde drát, já tady nemám svítilnu, takže tady někde je konec té díry a můžete si to dát třeba tady na vypínač ty dráty, což já teďka dělám. Hlavně přetáhnu tady a napojím to na vypínač světel, krásně, nebo na pojistkovnici, to se ještě rozhodnu. Dobré, díky za zhodnou. Doufám, že to pomůže hodně lidem, protože já jsem to hodně dlouho hledal, jak to udělat. Nakonec jsem se na vystral, dal jsem to na baterku a teďka to chci už udělat pořádně, protože nevěřím té čínské pičovině, aby to bylo furt pod proudem a bez pojistky. Mimochodem tam mám klapku, takže to vlastně je řídící jednotka, která mi jde z klíčku a fakt tomu nevěřím, aby to bylo furt na baterce. Takže to chci dát přes pojistku a aby to bylo vypnuté, jak vypnu auto, tak chci, aby se to všechno vyplo. Dobré, díky za sledování.